Dokoukáte, jakou parádu má Jihomoravský Vracov. Rodina Jišových zde provozuje úžasnou elektrizovanou zahradní železnici o rozchodu 600 mm. Již vévodí naprosto věrná zmenšení na lokomotivy řady 362, které se přezdívá ESO. Začínali jsme stavět asi v roce 2007. Proč? To bylo jenom spíš takový nápad, že jako zkusím, jestli jsem schopen postavit nějakou mašinku na nějaké krátkém úseku koleji. Což se povedlo. Původně to byla lokomotiva, která měla vlastně benzínový generátor, vytvářela to síťové napětí, na které potom přes frekvenční mění řídí asynchronní motory. No a poté vývojem času se vlastně dospěli k tomu, že by bylo dobré, aby nebyl teda ten hluk, aby nebylo jaksi ty splodiny toho spalování, tak jsme dospěli k tomu, že by bylo dobré elektrifikovat tu železnici. I když je z elektrifikace odborníci zrazovali s tím, že to nebude dobře fungovat, Zdeněk již se nevzdal. A ono, odborníci, divte se, vše funguje na 100%. Napětí v troli je klasické síťové 240 V, jede to z bezpečnostních důvodů přes transformátor. Dále se tady používá nějaké zabezpečovací zařízení, které se snažíme konfigurovat tak, aby to bylo jako na skutečné železnici, tudíž autoblok, nějaké počítače náprav. V budoucnu si to plánujeme tak, že by mohlo být i nějaké stavění těch vlakových cest pomocí počítače, výpravčím, protože těch vlaků je tady víc, je tady větší pohyb, tak to zabezpečovací zařízení, aby se co nejvíc přiblížilo té skutečné dopravě. Výhybek je asi zhruba 12, toho asi 6 je elektrifikovaných, délka trati je zhruba 0,5 km. A vystřídáme se, prosím vás, příští kolečko to můžete zkusit znovu, počet jízd je neomezen. Odjezd. I když má vracovská železnice více souprav, hlavní pozornost poutá už zmíněné dokonale provedené ESO. Plány si Zdeněk již stáhl z internetu, pak si sehnal ocelové profily, plechy a dráty a začala dvouletá práce. U tohoto ESO jsem právě využil těch zkušeností z těch předchozích konstrukcí, protože tam jsem samozřejmě u té první lokomotivy dost bojoval s těma převodama, veškeré ty věci mechanické. No a teďka ten vývoj byl asi rok a ta stavba rok. Pozorný divák si všiml, že stanoviště lokomotivy řady 362 vévodí obrazovka a chtělo by se říci řídícího počítače. Je to ale trochu jinak. No, spíš počítač hlásí vám staví té lokomotivy. Jo, ne, že by to bylo, protože počítač se může skolabovat, že já jedete a co. Jo, takže nikoliv, je to pouze, že využíváme počítač tomu, aby hlásil stavitel lokomotivy. Pokud počítač selže, pořád jsou brzdy, pořád všechno funguje mechanicky, vzduchově, nezávisle na tom počítači. A jak Zdeněk již dosáhl naprosto věrného tristorového zvuku opravdových lokomotiv ESO? Požádal strojvedoucí opravdových lokomotiv řady 362, aby mu zvuky nahrály a on pak vše musel počítačově doladit tak, aby zvuky věrně kopírovaly rozjezdy a další úkony na lokomotivě. A aby lidé měli prožitek zjíst co nejelegantnější, pan Iš poprosil vracovského rodáka herce Josefa Somra, který se proslavil v Oscarovém filmu Ostře sledované vlaky v roli výpravčího Hubičky, aby mu namluvil do vlaku hlášení. Stanice hlavní nádraží. Zde si můžete vystoupit nebo počkat na další jízdu. Ahoj, ahoj, ahoj. Celý ten areál obsluhuje, nebo jakoby stará se o ten areál asi no, dvě celé rodiny zhruba, jo? Protože moji rodiče a rodiče mé manželky. Kteří dbají o to, aby zahradní železnice vzkvétala. A to vše jen pro dobrý pocit, opravdu. Vstupné je totiž dobrovolné a tak stačí tak akorát na úhradu provozu zahradní železnice, kterou doporučujeme navštívit.